Skvěle. Takže vážení posluchači, já vás zdravím. Mé jméno je Dominik Ženatý a dneska v tomto odpoledním bloku budu doprovázet jak vás posluchače, tak naše skvělé řečníky. A v první přednášce po obědě se budeme věnovat hudbě. A především tedy alternativním přístupům k hudbě a její produkci v podání Lucky Viktorie Štefánkové. Lucka se dostala k tvorbě hudby už na střední škole, kde se zajímala o vývoj her a nechtěla řešit licence, takže si řekla, že začne hudbu tvořit sama. A hudby má ráda tvrdší elektronické žánry a o tomhle a ovšem mnohem víc vám poví sama. Takže Lucko, je to tvoje. Děkuju. No, já jsem se dostal k elektronické hudbě právě, jak už je bylo řečeno, na střední škole. Tím, že jsem nechtěla řešit pitomí licence, abych nemusel platit poplatky, jsem k tomu, že finanční stránka moje nebyla moc dobrá a jak se koukám, ta přednáška nevypadá moc dobře. Snad. No, to se omlouvám. Je to v pohodě, může to být takhle, já to vidím. Jo. Jo, povídej. No, víceméně, když jsem s tím začínala, tak tady mám jednoduchý přehled, jakým způsobem krokem půjdeme. A chci se vám předem omluvit, chytlo mě celkem hnusně zub, takže mám na takovou tvář. A jestli náhodou začnu šíštat nebo mi nebude rozumět, klidně to můžete napsat do chatu. A vzhledem k tomu, že celou hudbu mám jako koníček, tak spousta termínů nejsou správný, co používám. Ale prostě mě to baví. A jsem taky nervózní. Tak v začátku bychom si popovídali o tom, co je to elektronická hudba, její produkce a co je to vlastně DAW. Vzhledem k tomu, že k tomu patří i nějaký základ hudební teorie, což jsem na střední taky netušila pořádně, takže se celkem za tu produkci tehdy stydím. Tak aby bylo tak nějak postupně jasno, tak projdeme opravdu velice stručný základ. A další čtyři části jsou smyčky, kompozice, mixing a mastering, což je v podstatě od začátku toho tracku písničky až po ten její kompletní konec. A nakonec bychom se mohli pobavit o tom, jak se dá využít AIčko, což osobně používám, když nemám žádný nápady. A většinou to nikam nezdílí. No. Takže v mém případě se jedná o elektronickou taneční hudbu, pod zkratkou EDM. Spousta lidí poslouchá třeba metal podobně, což je klasická hudba, která je hraná na nástroje. Když jdete na koncert, taky vidíte, že ty lidi opravdu hrajou většinu času právě na ty reální nástroje. Na druhou stranu, v pozadí celé té hudby v jejich případě je to, že oni hodiny a hodiny zkoušejí, aby ty jejich písničky správně zněly, mají svoje jamovací sízny, kdy si jen tak brnkají, něco náhodou vymyslejí, vznikne spousta věcí, takhle je i u elektronické produkce, jen s tím rozdílem, že používáme spíš už přijdeme k lehce kdo, nebo respektive ho nakousneme, že právě využíváme do, kdy nám dokáže pomoct i s tou hudební teorií, aby jsme měli správně tak nějak plus minus poskládané noty. Sice nám to dovolí dělat velký prasečiny. Ale jedna primárně to vzniklo tak plus minus už kdysi dávno, kdy se začaly používat syntezátory. Nejsem zvyklá na přednášky. Nic se neděje, v klidu musím se nadechnout, uklidnit se, v klidu určitě počkáme, jak budeš připravená. Nejlepší jsou dva rychlé nádechy za raz a pak se vydechnout dál. Než drmalit všechno dohromady, tak elektronická taneční hudba víceméně spousta jí zná třeba z nějakých populárnějších rádií, DJ Tiesta, což je celkem hodně slavný houseový producent, který kdysi taky dělal trance. Arvin van Buuren,
nebo jak se to správně vyslovuje, trancovej producent, taky světově známý DJ. Osobně mi třeba přirostl k srdci Ophidian, který když někde vystupuje, tak nemá prostě jenom ten pult DJský, ale zároveň hraje na klaviaturu a tu hudbu sice jí má předpřipravenou, ale hraje tam naživo, reálně. Takže už kombinuje právě to, co většina lidí zná z toho metalu, rocku, z jakýhokoliv podobného žánru, z koncertu, tak v tomhle tam, což je můj asi osobně největší vzor. No. A jinak spoustakrát ji vyslyšíte na diskotékách a tak dále, a tak dále. U toho se asi moc zdržovat nebudu. Pak bych mluvila chviličku o DAW, což je Digital Audio Workstation, program právě na produkci hudby, na zpracování, která dokáže využívat od hloupých Pythonových skriptů, což někteří lidi můžou mít velice rádi, s čím jsem si třeba, jestli to vidíte kameru, tak tohle se je pro DAW, který já nepoužívám a chtěla jsem si to přepsat na svoje milované FL Studio. Takže mi to tak nějak na full funguje. Byla to krásná možnost. Ale primárně je ta základ DAW v tom, že se tvoří smyčky. Posledce se ty smyčky můžou dávat dohromady, kdy se poskládá víceméně aranžmá celého toho tracku. Dá se to smixovat dohromady, aby to mělo správný volume, správný efekty, filtry, tak aby to znělo příjemně pro toho posluchače nebo za tím účelem, jaký ten člověk chce. Zároveň k tomu nám hodně pomůžou právě VSTčka, což jsou takový pluginy k tomu DAW, protože DAW je jenom takový program, který sám o sobě nic neumí. Můžete do něj dát samply, nějaký vzorky zvuku, poskládat si to dohromady, nějak to z ní bude. Ale ty VSTčka dokážou nahradit fyzický syntetizátor na úrovni právě digitálního, že už ho nepotřebujete mít fyzický. Zároveň VSTčka jsou i efektory, takže pošlete tam nějaký zvuk, ten ho nějakým algoritmem upraví podle vašich parametrů. Bude to fiasko. A nakonec je právě ten MIDI hardware, kterým se dá celý to jednodušeji ovládat. A nemusíte používat čistě klávesnici, myš, sluchátka. Což osobně si myslím, že když někdo co bude chtít zkusit, bude to možná trošičku znít blbě. Já osobně na střední jsem neměla peníze, používala jsem FL Studio kreknutý, protože jsem si ho zamilovala. Jakmile jsem začala vydělávat, koupila jsem si ho, i když jsem produkci nikam nedávala. Ale existuje spousta fríčkových alternativ, jako mám pocit, že Reaper dává částečně free licenci. Pak je taky některý do open source, což mi posílal Michal. Klidně se narychle mohu podívat, jak se to jmenovalo. Jinak MIDI hardware používá primárně MIDI protokol. Stačí nám bohatě USB 2.0. Klidně by mnohdy stačilo i pomalejší. Nepotřebujeme nic rychlého v tomto směru, protože se nespracovává to zvuk, není tam vysoký tok dat. Paronix je ten open source, do který můžete když tak vyzkoušet si zadarmo. Po případě FL Studio má taky fríčkovou licenci, že si toho můžete osahat, ale je hodně omezený, takže co uděláte, tak si nevložíte. Děkuji. Ableton nabízí taky částečně spousta dalších. Pak mě celkem zamrzelo, že některý DAW nebo VSTčka nejsou zadarmo, takže se nedají, nebo nejsou aspoň nějakým způsobem omezený, že by se člověk osahal, než si je zaplatí. Takže... No.
A víceméně to vzniklo před pár lety. Každém se malý mým. Nokia 3310 znáte asi všichni. Mně to přišlo takový vtipný sem to hodit. Maličku dalším krokem je ušní základ hudební teorie. Vnímám víceméně ke každému tomu kroku ještě slide. Takže primárně nás zajímá v tomto případě stupnice, chord progression, což je, jak jdou akordy nějakým způsobem po sobě, což má taky svá pravidla. Ty se jsou posledně volnější než u těch stupnicí a nakonec je rytmika, která je pro každý elektronický žánr a jejich subžánr je trošku rozdílný. Doufám, že je tohle vidět. To vidíme přes celou taky. Každá ta stupnice se dá rozdělit na major a minor. Major je primárně taková ta veselější, ta hezčí, a pak minor stupnice jsou ty takový temnější, depresivnější. Našla jsem na internetu přes Pinterest náhodou před pár lety ten obrázek, který vidíte nalevo, který velice ráda ukazuju různým lidem, když si chcou udělat, nechat ode mě udělat třeba beat pro rap, nebo něco jiného, v jaký plus minus stupnici to chcou, pobavíme se o tom víc. Protože každá ta stupnice emočně tak nějak funguje lehce jinak. Zároveň ke každé té stupnici se používá 7 klávec, 7 noc 12. Když vidíte na pravé straně, označuje se většinou řeckým písmenem, řeckými číslicemi, kdy velký znamená, že ten akord je v majoru, malý, že jsou v minoru. A dá se takhle třeba i na hloupý papír nebo v telefonu poznámkách, když mě něco napadne, napsat si to jenom číselně. Pak si to vyzkoušet třeba, až přijdu domů z práce, jestli to tak nějak zní, jak si to představuje v hlavě. Posledně je chord progression. Právě ještě se na chvíličku vrátím. Jak na levé straně vidíte, jak vypadá major a minor, tak u nich vidíte různé noty. Používám klasickou anglickou notaci, takže háčko pro mě je neznámý slovo. Používám Bčko. Tady máme právě, že 1, 2 a tak dále. Akord progression probíhá na dalším snímku pro major a minor lehce jinak, kdy z prvního keynoteu, což když vezmeme třeba A major, tak A majorový akord může přeskočit na jakýkoliv jiný, co tady vidíme. Naopak posléze z dvojky dá se skočit na pětku, ale už může dělat trošičku bordel v tom, že to nebude znít tak příjemně, hezky ten výsledný produkt, o který se pak snažíme. Takže se dá jednoduše přejít vlastně na dvojku, pětku, jedničku a takhle se víceméně opakujou. Akordy se dají hrát víceméně v základu sestavy ze tří not. Dají se hrát buď to zároveň, u různě je arpeggiatovat, že hrajete první, třetí, první, druhou. Což dává trošičku dynamiku té hudbě. Nemusí být hrány všechny zároveň, můžou mít nějaký rozestup, třeba pár milisekund od sebe. Což opět je jenom o tom, že ta písnička, ten výsledný track zní plněji. A u minoru, který je pro mě trošičku oblíbenější, jsem k mým tvrdším žánrům. Se zamiloval podstatně víc. Nakonec k tomu nějakému základu hudební teorie máme rytmiku, což je asi trošičku malinkatý, ale ve výsledku to znamená, každý ten pár, který je v podstatě od jedné notu, v tomto případě 12, říká, že na spodní lince máme kick, kopák, snare je klasický buben, do kterého se hi-hatky jsou činely. To říká v češtině. A vlastně u drum and bassu se používá jedna rytmika stále dokola, sice se dá upravovat, ale
u spousty žánrů se dá rozeznat přesně jenom podle bicích, o jaký se jedná žánr. Samozřejmě k němu patří i spousta dalších prvků, třeba u hardstyle je to takzvaný screech, nebo hodně harmonický lead, který vzniká právě přes spoustu syntetizátorů, většinou přes takzvaný vrstvení, kdy nehraje jenom jeden, ale hraje jich třeba 8 dohromady a vzniká spousta harmonických tónů. Sice to je třeba jenom C, ale zaplní to skoro veškerou slyšitelnou škálu. A nevím, jak říct více o harmonických dimenších a podobně. Když pomaličku přejdeme právě k tvorbě písničky, nebo k našemu tracku nějakému, my můžeme použít u spousty kapel právě klasických, můžeme znát, že oni používají hardware, přijdou do studia, začnou hrát, nahrajou to a někdo už to slepí dohromady. Každý ten nástroj se nahrává sám, aby se mohl samostatně upravit. Třeba u bubnů samozřejmě, že jich je víc, tak se každý ten buben nahrává zvlášť. Ideálně. Díky čemu nám může vzniknout nějaká smyčka nebo rovnou celá písnička. Je to asi tak nejrychlejší způsob, jak se dá vytvořit něco. Bohužel je to o tom, že člověk musí umět na něco hrát, měl by umět. Třeba když už se jedná o hudbu, kde se zpívá, tak by měl taky umět zpívat. Ale může to zároveň produkovat i jeden člověk, že si nahraje, že hraje na housle, pak si zahraje na bubny, pak do toho zaspívá, pak do toho přidá vlastně baskytaru. A slepí to dohromady právě mixingem, masteringem, ke kterému se dostáváme ke konci. A má výslednou písničku o tom, že ji zahrál kompletně sám. Sice už ji nedokáže reprodukovat na pódiu sám o sobě, ale je možnost ji vyprodukovat na reálný nástroj. Další možností je používat zvukové samply. Dá se pitomně chodit i s trošku lepším telefonem, co má lepší mikrofon. Dá se nahrávat třeba hloupý, že plácnete klackem o plech někde venku, až bude o to, že si vymyslíte nějaký zvuky, nějak si je můžete upravit, cokoliv. Dá se s tím hodně pohrát, což na to mám jeden další snímek. Na dalším slajdu, jak jsem si dělala vlastníky pro hardstyle. Potom je možnost používat MIDI tracky, sekvencery. Jako sekvence používám právě, jestli máte zapnutou na mě webkameru. A Keyfire, což je opět jenom MIDI zařízení, kterých komunikuje primárně FL Studiem. Takže je možnost si to tam naházet tak nějak lehce ručně. A já se kouknu tady na můj přehled. A zároveň ty MIDI tracky můžou být posílány. Třeba spousta lepších zvukovek má ze zadní strany klasický MIDI port 5-kolíkový, po případě se dá použít USBčko u novějších syntetizátorů, že se do nich pošle MIDI signál, oni vyprodukují ten zvuk a vy si ho přes tu zvukovku zpátky nahrajete. Nakonec je možnost použít právě jistý syntetizátory, který nám tuhletu smyčku můžou trošku ulehčit. A v tomto případě přišel tady krásný dotaz, jak začít, když si chceme třeba udělat audio do vlastní hry nebo do vlastního videa, aby to neznělo jak hodně špatný D-čkový film z 80. No a v tomto případě, pokud bychom se jednalo třeba jenom o zvukové efekty, dá se to nahrát, ideálně bych doporučila tam mít opravdu ticho, třeba 10 sekund jako vzorek šumu, který pak můžeme odstranit z té nahrávky, která nás zajímá. Takže když tady klepnu do stolu a podržím to, budu ticho dalších 10 sekund, tak mám vzorek toho šumu, který mi dělá mikrofon a pak můžu tu charakteristiku mikrofonu zrušit z toho zdraného zvuku. Posléze, když se dostaneme k mixingu, se budeme bavit trošku víc o efektech. Tam se s tím dá dál pohrát. A na dalším slajdu dá se vlastně udělat, jak to říct, těchto
se dá ořezávat jakkoliv nebo modulovat je nějakým způsobem, že třeba ten impact, který byl přímo při tom ťuknutí do toho stolu, nemusí být ten důležitý, ale může být až ten takzvaný tail, ten konec, ten dojezd, nás může nejvíc zajímat. A zároveň se dá pohrát hodně s ekvalizérem. Pokud to chceme plnější, tak se dá používat různá saturace, proto aby to nebylo čistě mono, ale že se to lehce rozvolní do pravýho levýho kanálu a zní to ten zvuk plněji a není to takový plochý. Což nás primárně pak zajímá u naší lvy v mixování nebo v masteringu, což u písniček, pokud bychom chtěli nějaký soundtrack, tak ten set u her předpokládám používá hodně jednoduše, nebo ne, není jednoduchý, používá se primárně o tom, aby to tomu člověku ne, aby nebyl jeho požitek čistě z té hry, teda nebyl čistě o hudbě a byl zároveň o té hry, takže je to spíš jako podkres. Takže dominantní tam jsou spíš akordy, které jsou různě ve smyčce, které postupem té hry, třeba když přijde do akčnější části, bez tomu, že se to tam dá nastavit krásně ve smyčkách v Unreal Engineu, tak se tam dá, vlastně přijde se k nějakému souboji, tak se tam dá přidat další nástroj, nějaký, který už jsme si předpřipravili, ten se tam krásně naváže, tak aby to znělo. Doufám, že jsem nějak odpověděl na tento dotaz. Já to asi vyřeším tak, že na spoustu dotazů bychom si popovídali spíš na konci, jestli nebude vadit, ať se nezdržujeme. Pokusím to projít trošičku rychleji, pač už nemáme taky extrémně moc času. Na dalším slajdu vidíme můj snímek, jak jsem si právě vytvářela hardstyle lejkik. Na začátku vstup do tohohle pečru, což pečer je jenom takové cestičky, které se člověk může rozvětvit, že to není z jednoho efektu do druhého, ale může to jít paralelně do dalších, nějak to náhodně spojovat. Na začátku jsem měla Citrus, klasický 808 gig, který jsem si vytvořila, poslala ho do ekvalizéru, který to lehce moduloval. První větev byl Bloody Overdrive, který to lehce disortoval. Opět jsem si pohrála s ekvalizérem. Nakonec jsem tam poslala disortaci. Poslední blok, který jsem si tady udělala, neupravuje nic, spíš to bylo na slazení volume každý týhletý trasy. Samý Venom je takový, říci, jestli někdo zná Logic Pro, což je Appleský DAW, tak oni tam mají úžasný disortační plugin, který bohužel je jenom pro ně. A Venom je v podstatě úžasná kopie. Bohužel už se neprodává. A dá se sehnat demíčko, který je plně použitelný. Když někdo bude chtít, tak mi můžete napsat. Ještě bych pak dala třeba do chatu svůj Telegram. LinkedIn máte na stránkách, klidně mi tam můžete napsat, já bych vám mohla poslat nějaký dokumenty nebo se o něčem pobavit. A tímto způsobem jsem takhle nějak vytvořila svůj gig, který uslyšíte zítra v průběhu obědové přestávky. Bylo to jenom základní takový vyblbnutí pro mě, trvalo mi to 12 hodin. Teďka máme ty nějaký základní smyčky, kdy nahoře máme ten sequencer v Apple Studio, pak je to strašně blbě ořezaný. Kdy tohle se tváří jako drum and bass, v našem případě, kdy máme klasický kick, snare, v tomto případě kick, snare, ale já tam mám celkem ráda, když si přidám ještě kick další, takhle se to dá opakovat, dá se to naaranžovat do celého tracku úžasným způsobem. Většina těch smyček končí tady. Kreslení nemám. No.
jsou tady? Červená barva, tenka, dobrý. V tomto případě většina toho těch smyček je víceméně o těch 16 barech. Zhruba se dá víceméně krásně popisovat v celý osmičkový soustavě, jakož když se koukneme lehce níže, tak je možnost ty smyčky psát i pro nějaký plugin. V mém případě to bylo, toto bylo vytvořeno v Genesis Pro. VSTčko, syntezátor od Metalscana, který prodává za jedno euro. V tom případě nevím, proč by si ho nemohl koupit i Like, který to, si to jen tak zkouší. Má spoustu možností a řekla bych, že je to jedno z nejkvalitnějších, takhle jednoduše přístupných, co se dá pořídit. Zároveň je třeba Silent, Serum, které jsou ještě cenově přijatelné. Bohužel jsou to 4000 za Serum, 1500 nebo 2000 za Silent. Takový dražší je třeba Nexus, který vychází v základu na nějakých 90 tisíc. Když si k tomu člověk chce pořídit nějaký další banky se zvukama, už je hodně takový kousek software, tak ho to vyjde klidně na 250 000 na naše. Takže sice jsem se s ním seznámila, ale nepoužívám ho kvůli té ceně. A FL Studio se mi strašně líbí, protože možnost třeba, jak vidíte, tyhle ty bílé noty, tak to je moje vybraná stupnice. Ty tmavé sice si tam můžu dát nějaký. V tomto případě jsem se nedržela té stupnice, co jsem si tam vybrala, a trošku jiný. Bohužel to nemám nikde nahraný, takže to můžu taky. To tady mám. Kdyby vás to zajímalo, tak bych to třeba mohla na konci tenhle celý kousíček jen tak vpustit. To zní. Tak je možnost právě využít výjezdný syntezátory, kdy nalevo vidíme Genesis Pro. Je tam spousta hyblátek, nějaký základě syntézy zvuku. Je to z nás hodně dlouho tohle co povídání, ale dá se jednoduše popsat, že jakýkoliv zvuk, co slyšíme, tak se dá popsat v sinusoidách. Takže když vznikaly první syntezátory, tak primárně měly čistě sinusoidy a až nějakým vrstvením sinusoid se třeba dostal k trianglu. Modernější už měli triangle zvuk, což trojúhelník si dokážeme představit. A já teď jsem se trošku. Ale je možnost právě vytvářet kompletně vlastní a v úvozovkách nástroj. Syntezátory prapůvodně vznikly na to, aby byly menší než třeba klavíry, které tehdy byly obrovský, velký, těžký, tak aby si člověk mohl dotáhnout něco menšího, zahrát si na tom, aby to znělo jako ten nástroj. Bohužel spousta technických nadšenců z toho udělalo to, co známe dnes u moderní hudby. Kompozice, když jsme se pomaličku dostali, tak primární stavba tracku, myslím k tomu, že k tomuto nemáme detailnější slidy. Máme jenom tady své body, o kterých se budu odrážet. Stavba tracku je primárně o tom, že se snažíme hrát s emocema posluchače. To, aby se méně byl nadšený, že slyší takzvaný drop. V tomto případě je to napsaný jako chorus. Nebo climax, který se používá u taneční hudby jako ten důležitý drop, u kterého, když vidíte ty lidi u parketu, toho DJ nahoře, tak oni začnou skákat, začnou nejvíc tančit. Naopak u spousty tracků, co většina lidí neslyší, když si pustíte na Spotify, tak je takzvaný DJ intro, který je na napojení jiného tracku, čistě určený pro DJ, aby to bylo víceméně usnadnění práce. Pak je takzvaný intro, kdy pomaličku se nějak uvede jakoby ta písnička, ten track.
A dost často se používá jednoduchý akordy čistě, nebo nějaký arpeggiate. K tomu se přidají jednoduchý bicí, dost často bez kopáků. Postupně z toho interese přejde na vers, který je takový, se má navodit už nějaká trošku že ten člověk se těší na to, až uslyší třeba u té klasické hudby, u metalu roku, je to refrén dost často, takže se bude těšit na ten refrén, takže se pomaličku staví to napětí, než ho konečně se vypustí. Tomu dopomáhá posléze ten build-up, který se u rock metalu nepoužívá a podobných žánrů. Ale používá se hodně u taneční hudby, což je takový ten snare roll, kdy začne klasický buben vlastně být rychleji a rychleji, v daných sekvencích se zrychluje. Dává se tam třeba i voice do smyčky hodně, která se zkracuje. Poslední dobou se tam používá takový stop time, který máte tam prostě 4 báry, který tam prohlásí nějaký slovo, většinou podle toho se jmenuje ta písnička, bohužel. A posléze přijde takzvaný drop, což v našem případě je ten chorus, který v ten první má být takový jednodušší. Třeba u hardcoreu se jedná čistě o to, že se v první části použije čistě kick, nic jiného. Pak se použije krátký bridge, což je zkrácený vers. Takový něco mezi verzem intrem, by se dalo říct. A přijde se k druhému pseudodropu, který je krátký, a už ukáže, víceméně prozradí, jak budou znít další instrumenty, ale zároveň budou stále v tom dropu. Potom je takový uklidnění, vrátí se znovu k tomu verzu, který většinou už zní trošku komplexněji než ten první. Takže se tam dost často zpívá, začnou se zároveň používat lídy. Prostě ta písnička začne být plnější než na tom začátku. Posléze přichází takzvaný climax, teda před tím climaxem je znovu ten build-up, o kterým jsme se bavili. Přichází climax, což je opět chorus, a ten nejhlavnější, který má vypustit právě celý to napětí toho tracku, který jsme produkovali o tom, že ten člověk opravdu chce tančit, chtěl to poslouchat, těšil se na těch 15 sekund, kdy tenhle ten climax je. Takže dost často se tam u Harcelu, záleží, jestli se budeme bavit u Euphoric nebo Rostyle. V mém případě miluju Xtraro, že hodně jednoduchý žánr na jednu stranu, ale strašně komplexní na zvukovou tvorbu, jelikož se jedná celkem komplexní zvuky, které se musí vytvořit a netrvá to pár minut. No, po climaxu přichází takový uvolnění, outro a odeznění toho tracku, kdy třeba už sice ten drop pokračuje, ale ztrácejí se z něj ty nástroje, vytrácí se pomalu ta síla, jak se to všechno uklidní. Většinou ten DJ, když to hraje, tak z toho climaxu přejde na další track hnedka potom DJ intro a navodí další. Takový stigma o DJích je to, že oni nic nedělají, ale problém je v tom, že jejich práce je to, aby nebylo poznat, že něco dělají, protože když oni něco dělají a je to poznat, tak znamená, že chybujou. V kompozici se používají hodně filtry, kdy se dá ořezávat high pass filter, propouštíme jenom vyšší, takže neslyšíme basové tóny, subbasové tóny, různě se s tím hraje v průběhu tracku, kdy třeba u toho build-upu se ořezává hodně ten lead, ten pad, který se používá u akordu, tak aby se pomaličku vytrácel, byl jenom hutnej, ale už nebyl plnej. Takže většinou je takový lehce basovější. A dává
právě v tom tracku tu dynamičnost a že už to nezní jak z roku 90 nebo z 2000. Zároveň se k tomu přidávají různé efekty, takový krásný je panoráma, to spíš pán, kdy si hrajeme s tím, že ty efekty může to hrát stylem doleva, doprava. Hodně se to dělá u toho mixingu, kdy nějaký nástroj víc hraje doleva, některý víc doprava, aby to nebylo právě ploché. Ale v tomto případě se toho dá krásně zneužít, že třeba snare u mýho Arcelu se dá použít, že jednou bouchne napravo, po druhý nalevo a takhle se to může cyklit. Zároveň u efektu se dají používat různé phasery, modulace. A nakonec u té kompozice je docela důležitá textura, aby ten track zněl nějak plně. Tak celku zajímavý je to vyplnit šumem vygenerovaným, který si ořízneme opět tím filtrem, aby nezaplnil kompletně veškerou škálu, ale jenom nějakou. Po případě dá se tam použít třeba zvuky deště, města nebo cokoliv, když náhodou ten drop skončí, pomalu přejde ten vers, tak se tam dá vyplnit do pozadí lehounce, třeba jenom zvuk města, toho deště, přírody, čehokoliv takového jednoduchého, nebo o tom, jak ty lidi jásají. Ono to u některých písniček opravdu zní hodně dobře. No, z kompozice, když bychom si už měli právě poskládaný z těch smyček, co jsme se vytvořili právě tyhle ty základní části, jsme se dostali k mixingu, kdy v základu všechny ty kanály, které máme, tak bychom měli rozdělený na nějakých minus 9 decibelů, aby se nám to nemíchalo kompletně dohromady, aby se nám nedocházelo k ořezání. Takže si dohrajeme konečně s nějakou hlasitostí, že ty akordy na začátku jsou lehce hlasitější, ale postupně přijdou víc do pozadí, takže na minus 9 spadnou třeba na minus 12 decibelů. Lídy jsou trošku dominantnější, budou na minus 9. A kick u toho dropu může být třeba na minus 6, který bohužel je hodně důležitý v tomto případě, co dělám já. A zároveň se tam dá pohrát ještě s posledníma chybama v těch daných smyček, co jsme udělali v předchozích krocích. A zároveň ořezávat spoustu z frekvencí. U kicku není důležité, aby vám to hrálo 10 Hz, protože když budete někde vystupovat, nebo když se někde hraje, tak ty subwoofery obrovský nezvládají pod 50 Hz. Nehledě na to, že by potřeboval podstatně vyšší výkon na to, aby to zahráli, a za druhý, když se to do nich pustí, tak se nemůžou hrát tak moc nahlas. A to se používají plácně třeba crossovery, výhybky, kdy třeba já osobně mám na full rangech, že mi hrajou od nějakých 180 Hz vejš a 180 a míň hrajou subwoofery, tím pádem ty full range, které jsou slabší než mý subwoofery, můžou hrát hlasitě, jakož do nich nepouštím ty nízké frekvence. Nejvíc. A s tím se dá právě pohrát v tom mixingu. Zároveň, aby nedocházelo třeba k splynutí některých zvuků, tak právě to panorama se lehce rozhazuje doleva doprava některých nástrojů, což jsem říkala. Zároveň, aby tam nevznikaly nějaký šumy, tak se ořezává primárně vyšší, nižší frekvence, která už není ta důležitá u toho daného nástroje. Taku zajímavý je, že třeba každý nástroj funguje, respektive když zahráme C-čkovou notu, tak hraje několika, blbě řečeno, oktávách. Je to v jedné oktávě, v druhé, třetí, čtvrtý. A to dává každému tomu nástroji svůj charakteristický zvuk. A když se všechny ty vrchní
ořežou a zůstane jenom ta jedna, veškerý nástroj zní skoro totožně. Když se nepoužije žádný efekt, nic. A opět takový malý vtípek, když si takhle občas hrajete s nějakým efektem, kliknete tam bypass a snažíte se ho tam posléze nějak nastavit a furt to nic nemění. A pak si všimnete, že bypass je zapnutý, tak efekt nic nedělal, on ten zvuk jenom propouštěl. Když se mi občas stane, že nad tím strávím klidně půl hodiny, proč to vůbec ne, proč to se mnou nechce komunikovat. Je spousta zábavných historik u tohohle. A mastering je takový poslední touch týho toho tracku, kdy už se použije, kdy už se zvedne veškerý volume na nějakou normu, tak aby v těch špičkách to hrálo na těch 0 decibelů, aby už se třeba ve verzech to bylo lehce na méně, třeba na minus 2, minus 3, dá se tam odstranit poslední bordel, takzvaný vlastně nějaký hum, který vám udělal syntezátor, který jsme už neodstranili předtím, tak se dá zamaskovat. A když se to nezdá, ale ten mastering dělá hodně a já mastering zrovna moc dobře neovládám, takže se spíš hraju s volume na tom, aby to mělo správnou křivku equalizerů. Aby to tak nějak mělo tu svoji saturaci, aby to ten track měl plně a nebylo to jenom takový plochý, že sice jsme to stavěli na stereo, ale je to spíš takový mono. A nakonec tady máme AIčko. A víme, že před pár lety byla nějaký koncert, kde dodělal nějakou symfonii AI. Reálně k tomu dopomáhají hodně lidé, musí, protože to AIčko to generuje. Je to hodně o emocích, ta hudba. Nebo jak si s nima chceme hrát, to AIčko bohužel neumí. Takže když se mu se naučí všechny ty pravidla z hudební teorie a podobně, tak dokáže udělat něco pěkného a dokáže spoustu věcí taky porušit. Ale dá se tam vznikat různých fůze různých zvuků, že prostě udělá hybrid nějakých zvuků dohromady, aniž bychom se zajímali o to, jak to funguje. A hodně se dá pomáhat právě u masteringu, kdy si pohraje sám s equalizerem, aby to znělo tak nějak v nějaký normě. Bohužel u některých žánrů to ořezává trošku blbě. A taky dokáže tomu člověku říct, jestli tam jsou nějaké chyby v hudební teorii, když se mu dá ten ve formě bididy, nebo dopsat nějaký, napadl vás kousek, vlastněme 4 bary hromady, dáte si tam nějaké noty, nacpete to tomu AIčku, ono vygeneruje nějaké pokračování, vygenerujete si jich třeba 10, poslechnete si a upravíte si, jak se vám to líbí. A to je právě k tomu, že se dá použít hlavně spíš na nápady, než na hračka celý produkce. Spoustu těch nástrojů, co jsem víceméně zkoušela, tak jsem si našla na GitHubu. A stránky se nepamatuju, pač aktuálně jsem na AIčko asi rok a půl nestáhla. Já chci poděkovat za pozornost a spíš mě zajímají vaše dotazy, jestli máte. Samozřejmě mám YouTube kanál a celkem se cítím za tu tvorbu, co tam mám, jelikož tam jsou spíš moje začátky, novější věci tam už nedávám vůbec. A když se koukneme
třeba hned, když tam může, já to hnedka, já to tam hnedka pošlu. Četu. Reálně ano, za tu svoji produkci se stydím, jelikož u 3/4 věcí jsem neznala ani hudební teorii tehdy. Tu jsem se naučila tak 4 roky zpátky. Aspoň nějaký základy. Já jsem, že mi to hodně pomohlo s tímto směrem. Začala jsem se zajímat o podstatně víc věcí. A to bylo právě kdy v období, když jsem tak nějak nemohla si najít práci v oboru, jelikož jsem studovala informační technologie. VUTčko jsem nedodělala kvůli své chybě a skončila jsem tak nějak ve skladu. Novější tvorbu aktuálně nikde nemám. Jediný, co vám můžu dát, je víceméně kanál, jelikož Hotaru byla moje přezdívka. Dávno, tak jsem to začal používat. Aktuálně, pokud vás to bude zajímat, tady je druhý kanál, na který aktuálně plánuju vydávat veškerou svoji novější tvorbu pod pseudonymem Dark Spheres. Že se zajímám spíš o temně, skládám spíš temnější věci. Mohla bych poprosit Dominika? To nevadí. Jestli mi dává smysl, že bych se znovu pustila do YouTube tvorby a že by to bylo podstatně lepší. A jestli by, když napíšu, že je to pro začátečníky, jo, hodně by přemýšlím nad tím, že bych začala dělat svoje tutoriály nebo nějaký. S tím, že bohužel mám to jako koníček, neživím se tím, když ano, mým snem je třeba si opravdu zahrát na festivalu, jako je DevCon, což je jenom můj sen, o kterým s ním prostě svý střední. Akorát bych musela trošičku zapracovat na tom, na svým vyjadřování upřímně, abych ty tutoriály dělala. Jinak můj obor je aktuálně bezpečnostní analytika, který jsem se dostala. Tím, že jsem se tak nějak úspěšně připojila vlastním rozdělem v minulý firmě do celé sítě. No a jenom kvůli tomu, že mě nebavilo psát dokumentaci ručně, tak to psal za mě posledně skript a místo 5 hodin práce jsem to měla za 10 minut. Ale nastříhat to není problém. Máš pravdu. Tu je zase subscribe. Aspoň mám důvod začít zase něco dělat. Víc se tomu věnovat. A ještě bych vám poslala. Hodně se objevu na Telegramu. Jestli někdo má Telegram a bude se mě chtít na něco zeptat, tak mě najdete pod tímto. Je to můj osobní kanál, víceméně účet, kde se bavím s normálníma lidma. Přátelé primárně, protože jsem se zbavila Facebooku, zbavila jsem se všeho okolo, tak nějak. Jediné, co si udržuje, tak je LinkedIn, ale tam taky nemám skoro žádné informace. Nějaké dotazy?
Já se tady vezmu teda. A na chvíličku si stlumím mikrofon, a tam nemáte. FL Studio bohužel na Linuxu nefunguje. Přemýšlela jsem nad tím, že bych kompletně přešla na Linux, který používám primárně kvůli své práci. A mám ho i na svém osobním notěsu. Bohužel na stolním počítači ne, jakož FL Studio. Ale existují pro Linux. Mám pocit, že Reaper funguje na Linuxu, to, co mi posílal Michal. Mám pocit, že by šlo skompilovat na Linux, možná po úpravě, možná to funguje defaultně. Já jsem se na to osobně ještě nepodívala. A používám Kali. Jelikož já to mám primárně jako pracovní nástroj. Sice můžu používat jakýkoliv jiný a doinstalovat si je tam nástroje, ale když už to je takhle krásně zabalený, proč ne? Ale poslední dobou, co třeba na svým stolním počítači mám Windows 11, tak a udělali krásný pokrok s VSLkem a dá se tam spousta věcí používat přímo v tom, takže nevidím aktuální důvod jít na dual boot. Nějaké dotazy? Máme, nemáme. Kanálu je spousta. Je spousta, od kterých jsem se učila sama. No, to bude docela zajímavý si je dohledat. Kanál Arcade je fajn. Access to Access, ten si spíš to, z toho dělá zábavu. Hodně pěkný kanál, na pošlu, který mi hodně pomohlo, je Screech House. A bohužel open source to jsem ještě nepoužívala, takže k tomu nemůžu nic moc říct. Zkoušel jsem k tomu Pipewireu, co říkáš, který se hází víc a víc na Fedoru. Dval jsem se podo, ale přijdu mi dostat hodně chaotický pro mě. Ale je to možná tím, že jsem prostě zarytý člověk a používám to FL Studio dlouhodobě. Ale pokud víceméně chci zkusit ten Scorpion, který mi byl doporučený, Ardour jsem zapnula, akorát mám pocit, že k němu je potřeba i licencování. Je takový omezení. Ne? Já se omlouvám, že do toho vstupuju, jsem slyšet. Já jsem slyšet. Dominik má nějaký technický problém, takže jsme se dohodli na rychlé výměně moderátorů.
Jsem rád, že jsem slyšet. Přiznám se, že úplně nevím, co teda to, ale myslím, že už pomalu nám vyprší čas. Už bych maličku měl ne? Další člověk. Takže... AskiWolf tady ještě píše případně o Ardour jako open source DAW. Tak já jsem se dívala osobně asi na jiný do na Linux, který jo, Reaper to byl. Ten chce licenci. Ardour jsem ještě ani nezapnul. Ale kouknu se na něj ještě osobně. Dám tak nějakou alternativu, že bych mohla utíct od Windowsu kompletně. A aktuálně mi vychází, že abych odešel od Windowsu, tak stejně potřebuji mít, blbě řečeno, macOS a Linux. Protože když někde vystupuju, tak používám Serato a DJ softwary na Linux moc nejsou kvalitní. To je asi zase... To je, myslím, že je hodně zajímavá věc do budoucna, asi pro nás, jako pro komunitu celou, o tuhle oblast se víc zajímat, případně se tomu nějak věnovat. To budu ráda a klidně bych víceméně s nějakým vývojem v tomto směru mohla pomoct. Jo, super, super. Každopádně děkujeme moc za přednášku.